Máme středu krátce po 19. hodině, posloucháte Svobodné rádio, posloucháte Studio Asbest. Od mikrofonu vás zdraví Milan Zadělák a se mnou ve studiu je můj kolega, redaktor, moderátor a člověk, který vždy dělá čest svému jménu, Zdeněk Chytrá. Ahoj, Zdeňku. Ahoj, Milane, zdravím tebe, zdravím naše posluchače, tak. Pěkný dobrý večer. Tak ty máš pro naše posluchače takovou malou změnu. Já jsem sice řekl, že vysílá Studio Asbest, ale ono to, jak se tak na tebe dívám, není úplně tak pravda, tak uveď to na pravou míru. Jo, samozřejmě, vážení a milí posluchači, jak jste zvyklí, tak i podle programu má vysílat Studio Berlín, ale protože vysíláme společně tady s Milanem, tak dneska to poprvé vezmeme společně, ale přes mobilní telefonní číslo. Ano, a to číslo je 733 412 110, pokud jsem to řekl správně. A já bych ještě to upřesnil, protože ty si to úplně neupřesnil. My bychom měli tedy vysílat ze studia Berlín, ale já jsem to uvedl jako Studio Asbest, takže co kdybychom se spokojili s takovým kompromisem, že vysílá Studio Asbest z Berlína. Jo, já si myslím, že Asbest z Berlína je úplně skvělý. Já tě jenom, Milane, poprosím, pojď mi na chvilku ten mikrofon. Tak protože zlobí nás trošičku technika, nás, protože... Jo, protože naše studia nejsou moc uspůsobená ještě pro nás, co se neustále pohybujem. Tak, ale mělo by to být v pořádku. Tak, takže, jak jste samozřejmě zvyklí, budeme vysílat teď tu první hodinku, budeme si spolu povídat na ty témata, který jsem částečně už avizoval v první části vysílání. No a pozor, změna, vy můžete, naši posluchači, telefonovat na studiový telefon Studia Asbest, ano. 733 412 110 po celou dobu vysílání pořadu. To znamená, ten telefon je pro vás zapnutý již od této chvíle. 733 412 110, to je číslo, na které můžete nejenom telefonovat, ale také psát své SMSky. A ty už jsi zmínil nějaké ta témata, já bych chtěl jenom říct, že takovým tím stěžejním a klíčovým tématem, nebo nosným tématem, bude svoboda slova, svoboda tisku, protože jsme na svobodném rádiu, což ano. Už samo o sobě evokuje jakousi svobodu a jelikož jsme médium, tak svoboda slova je asi to, co nás nejvíce zajímá a okolo té svobody slova se více či méně bude točit celé naše vysílání. Ano, určitě. Ono krásně navážeme na to vlastně předchozí zpravodajské vysílání Geopolitanu, protože já jsem tam měl zprávu týkající se zatčení Durova, zakladatele Telegramu. A Durov tedy podle úplně těch posledních zpráv, tak se mělo dneska rozhodnout, jestli zůstane ve vazbě nebo bude propuštěn. Ale vzhledem k tomu, z čeho je obviněn, tak já bych si tipnul, že propuštěn nebude. Jak je tvůj tip? Já jsem si téměř jist, že propuštěn nebude. Z čeho je vlastně obviněn? Můžeš přiblížit jen tak pro formu, pro pořádek? Já jsem to vlastně říkal v té první části toho vysílání. Tam těch důvodů je několik, ale oni ty důvody nejsou relevantní. Tam jde o to, že Durov v tom celku opět nedodržoval ten digitální zákon EU. Ano. A my jsme varovali už před 2 nebo 3 lety, kdy tenhle ten zákon na evropské úrovni vlastně procházel tím legislativním procesem před tím, že zavádí ostrou cenzuru. A máme to tady. Durov není jediný, na koho je vyvíjen takovýto masivní politický tlak, cenzorský. Ano. Mimochodem, za těmito tlaky, nebo za touto legislativou, za tím, že prošla vůbec, že je možný někoho stíhat za špatnou cenzuru, tak zatím stojí v první linii bývalá eurokomisařka Věra Jourová. Ale? Ano, protože ona stála v
tom legislativním nebo v tom, řekněme, v tom výboru pro tu legislativu, která se týká... A pro tu evropskou legislativu. Tak, tak. Takže velká kamarádka Ursuly von der Leyen, jo? No ale na tom poli, řekněme, těch velkých multimediálních hráčů, co se sociálních sítích týče, tak máme takový decentní zemětřesení. Elon Musk, ano, ano. Zejména poté, co Donald Trump prohlásil, že si, pokud bude zvolen prezidentem, tak si ho vezme k sobě do administrativy, tak se proti němu strhla další vlna tedy nátlaků, ale ten čelí tlakům jako dlouhodobě. Věra Jourová, si pamatujeme, tak vyhrožovala v Českém rozhlasu, že nevylučuje, že by Evropská komise zakázala síť X, bývalej Twitter, na vlastně úrovni Evropské unie, což Musk se jenom tak tomu zasmál a řekl, dobře, tak to zakažte, ale já vás zažaluju o takový peníze, že se nedoplatíte. A všiml jsem si, Zdenku, jak naše média o tomto informují, speciálně budoucí duel Harrisová Trump, jak nám se snaží podsouvat, že ti voliči, kteří volí tu Harrisovou, vlastně tu správnou, tak to jsou vlastně ti inteligentnější lidé, ta lepší část obyvatelstva. A ti, co volí naopak Trumpa, anebo dokonce u nás třeba opoziční strany, takzvané dozoláty, že můžeme říct, tak to jsou lidé, kteří jednak mají základní nebo vůbec žádné vzdělání a tím útočí vlastně na lidi, protože kdo bych se chtěl dobrovolně zařadit mezi ty hloupější obyvatele, že? Takže no, tak každý si řekne, no já přece nejsem ten hloupej, že jo, teď já mám střední nebo vysokou školu, no tak já musím přece volit vládu. A to je to podsouvání toho, koho máme volit. Tak to je jen taková osobka, která tak mě napadla. Tak lepšo lidi zase, zase lepšo lidi, jo, zase to kastování. Ale zpátky k té cenzuře, protože my tady zažíváme neuvěřitelný teďkon manévry a oni jsou, můžu říct, i dost jako, prostě už je to trapný, jo, protože ten Durov třeba, Zuckerberg, pozor, ano. Zuckerberg je další. A tak je majitel bývalý platformy. Tak Facebook, že jo. Tak na Zuckerberga... Ale ten je hodnej, ten už to cenzuruje. Ale počkej, ty nevíš, co se děje novýho. Tak povídej. Zuckerberg totiž, oni na něj vlítli minulej týden v USA. Kdo na něj vlítl? Administrativa. Hele, máme telefon. Dobře, a telefon má tedy vždy u nás přednost, takže vyzvedáme pomyslné telefonní sluchátko a ptáme se, kdo pak je tam. Dobrý den. Už se slyšíme. Halo. Mm-hmm. Dobře, děkujeme za technickou připomínku. Já budu víc křičet a Zdenka budu naopak krotit, aby tolik nekřičel. Jo, dobře, tak... díky moc. Ano, my tady zkoušíme nové technické zařízení, které ještě není úplně odzkoušeno, ano. Dobrý. Dobře, Zdenku, přidáme moji úroveň. Neslyšíme se úplně, aby řekl pravdu, ano. Ale děkujeme za technickou a pokusíme se s tím něco udělat. Jo, tak, jste hodnej. Díky a naslyšenou. Tak a pokud máte, vážení přátelé, jinou připomínku, můžete klidně telefonovat 733 412 110. Zdenku, kde jsme to skončili? U platformy Facebook? Tak, my jsme skončili u platformy Facebook. Nekřič, jo. Ne, já musím křičet. Já tady Milanovi něco musím ukázat. Tady máš zelenou, žlutou a červenou semafor. Takže ano. Ty budeš mluvit tak nahlas, aby si byl ve žlutý. No, jestli máme to vyladěný. Pokud to ukřičím, tak se budu snažit. Budeš muset. Ale pojďme zpátky, pojďme na ten Facebook. K tomu tématu, protože to je velice závažný téma. Tady je obrovská snaha globální o zavedení velice rychlý a naprostý cenzury a odříznutí lidí od kanálu, který, řekněme, poskytují názorový prostor obou stranám. Jo? Já neříkám, že buď tý nebo tý, ale oběma. Elon Musk se tím netají. Telegram, Durov, to je jasný, tam to teď probíhá. Šéf Ramblu, tak ten dokonce utek z Francie,
aby nebyl zatčen, protože na něj si taky brousí zuby. Ale co se týče Zuckerberga, tak to je, řekněme, až úsměvný, protože minulej týden na něj americká administrativa nalítla s tím, že nějak povoloval nebo dovolil, aby přes Facebook byly vlastně se dostávali predátoři k dětem, jo, že to tam nějak prostě technologicky podporoval. No a on na oplátku teďkon zase řekl, že ho strašně mrzí, že prováděl za covidu cenzuru týkající se tedy celý té pandemie a té politiky, takže jim to vrátil. A že se teda, a že ho teda strašně mrzí, že nechal cenzurovat i zprávy týkající se těch kriminálních aktivit klanů Bidenových, jo, to znamená, takže teďkon tam probíhá takovej jako veřejný ping-pong a je to, řekněme, ještě zvláštní nebo zajímavý v tom, že Zuckerberg píše na X, Musk píše na Facebooku, teď všichni píšou na Telegramu a teď tam dochází k takovýmhle přestřelkám. Jo. Já si myslím, že tohle má obrovský potenciál k tomu, aby se to stalo obrovskou rozbuškou, která potvrdí ve společnosti, že my jsme tady v podstatě, nebo že tady je snaha v podstatě zavést ten informační systém podobný, jako například v Severní Koreji, kde nemají internet, ale jenom intranet, všecko prochází filtrováním, jo, státním. Aby šlo cenzurovat. Aby šlo cenzurovat. A tohle přesně chce Evropská unie, tohle chce přesně Bidenova administrativa. Tak to je známý fakt, ale tady zase je nutno vidět to trošičku i z té druhé stránky, protože když se podíváme tedy na tu platformu Telegram Pavla Durova, tak je fakt, že tam nebyla cenzura doteď vůbec žádná a právě proto byla tato platforma mezi lidmi z celého světa oblíbená. Jasně. Ale vem si, že tam zveřejňovali své záběry z mobilních kamer, z telefonu, také vojáci, třeba na Ukrajině. A to na obou stranách, ať už ruští vojáci nebo ukrajinští. No. A to samozřejmě nepřátelům momentálně poskytne jakýsi obrázek o tom, co se zrovna na straně nepřítele děje. Takže já si myslím, že tady zase nějaká, když použiju slovo cenzura, je trošku na místě. Ale cenzura. Samozřejmě, že informace, které mohou nějakým způsobem poškodit jednu nebo druhou válčící stranu, tak tam je to spíše, bych řekl, otázka toho velení nebo té konkrétní strany a uvědomění nebo alespoň proškolení těch vojáků, aby tedy nezveřejňovali nějaké citlivé informace, aby nepřítel nemohl přečíst tak snadno, kde se zrovna nachází, když ten voják, abych uvedl nějaký příklad, natočí sám sebe a říká, co se tam momentálně děje a za ním je vidět naprosto specifická vodárenská věž, tak se může spolehnout, že do několika minut tam přilítne nějaký ten granádělostřelecký. No, tak to je cenzura. Ono to, na jednu stranu se to dá pochopit, ale na druhou stranu byla by to škoda, kdyby ten Telegram zanikl nebo byl nějakým způsobem cenzurován, protože to je opravdu poslední platforma, kde se lidé mohou opravdu napsat nebo říkat, co by chtěli. A mně se líbí platforma X, jako jo, protože... Já platformu X vnímám tak trošku jako v našich podmínkách, jako takový provládní server, kde politici píšou své názory, alespoň na mě to tak vyskakovalo, jo. A tak rušivě, že jsem to dokonce smáznul a už platformu X nepoužívám z toho důvodu. Ne. Já jsem ji začal používat, až když tohle, o čem ty mluvíš, právě skončilo. Ono je pravda, že... Jsem to vypnul asi v nesprávný čas. Ano, ty jsi tam v nesprávný čas totiž vlez a ještě v nesprávnější čas si se odtamtuť nechal jako vyhostit. Jo? A když to slyším, tak je asi ten správný čas, abych se to zase zapnul. Ano, že? Bylo by to dobrý, protože teď se tam opravdu objevují věci, které byly před ještě že jo, tou dobou, než to Musk převzal, naprosto nemyslitelný. Ano. A bohužel já vnímám trošku jiný problém u nás tady v České republice, že ten Twitter a nebo ta síť X teďkon není tak jakože oblíbený nebo používaný jako třeba ten připitomnělej Facebook. Jo. Tedy což opravdu je, to si řekl přesně, připitomnělej. Ne, to je jako já Facebook nemám rád. Některé příspěvky nezveřejňuje vůbec, ale, které odstraňuje. No,
s odůvodněním, že jsem neférovým způsobem, nebo jak to napsali, chtěl získat nějaké lajky, přitom jsem dali nějaké upozornění. Jo. Tak to je Facebook, ano. Všichni víme, co je a kdo je Facebook. Jo. Jenom k tomuhle z tomu tématu, abych to uzavřel, teď probíhá regulérní otevřená válka o svobodu slova a projevu. Je jedno, jestli je v ní zainteresovaný Zuckerberg, Musk, Durov nebo další. Nebo Zdeněk Chytra. O, tak. A ta svoboda, vím, co chceš říct, ano. A je to opravdu téma, jak už jsem říkal, tomuto tématu vlastně se budeme buď přímo nebo nepřímo věnovat po celou dobu dnešního vysílání. Tak, rozhodně. Tak ty jsi uzavřel tímto toto téma a já bych otevřel téma druhé, protože mě trošku, nechci říct, šokovala, ale překvapila zpráva, která proběhla tiskem a mainstreamem, že Ukrajina minulý den ratifikovala takzvaný Římský statut Mezinárodního soudu. Tak Zdenku, ty dokážeš si pod tím představit něco konkrétního? Já jsem tu zprávu pustil a přečetl několikrát a nenapadlo mě vůbec nic. Cože to je? Počkej, Římský statut Mezinárodního soudu. Tak takhle jsem na to koukal taky. Co ale, no tak to netuším, co to je. Ale já mám řešení, protože já jsem vznesl tento dotaz na svého přítele, kamaráda, právníka, odborníka na mezinárodní právo, pana doktora Denise Kečečina, kterému my právě v tuto chvíli zkoušíme zavolat. Zdenku, vytoč to číslo. Já už a to zkusíme, jestli pan doktor zvedne telefon. Jo, ještě nám tak tady budou slyšíme, nějaký. Že už se někam dovoláváme. Telefon zvoní. Stále zvoní. Tak, tady je Milan Zadělák a Zdeněk Chytra, Svobodné rádio. Denise, zdravíme tě. Ahoj. Pěkný, slyšíme se? Slyšíme se výborně, slyšíme se? Výborně. Denise, my tady řešíme takový rébus, protože Ukrajina prý ratifikovala Římský statut Mezinárodního soudu a my, já ani Zdenek, nevíme přesně, co to znamená, oč tady jde a případně, co to znamená pro Ukrajinu nebo pro nás, nebo pro celý svět. Mohl by se nám jako právník a odborník na mezinárodní právo vysvětlit, co to vlastně je, co se na té Ukrajině stalo a co vlastně ta Ukrajina ratifikovala? Soud nebude mít jurisdikci, respektive příslušnost a co se týče těch vojenských zločinů podle článku 8 toho statutu. Akorát tyto informace, či jsem čerpal z zpravodajských serverů. Takže já jsem to osobně neviděl, nevím, nakolik je to pravda. Ale podle těch informací, co mám já k dispozici, že po dobu 7 let od ratifikace Ukrajina, když to řeknu jednoduše, neuděluje souhlas s trestním stíhaním občanů Ukrajiny podle ve smyslu stíhání před tím Mezinárodním trestním soudem. Mm-hmm. A Denise, můžeš nám ještě říci, jakým způsobem se to případně může dotknout Čechů nebo České republiky? Já se domnívám, že nijak to zvlášť dotknout nemůže, protože ten Římský statut již byl ratifikován, tuším, že byl podepsán v roce 1999 a souhlas byl tuším, že v roce 2009 Českou republikou, takže navíc existuje pojem jako exteritorialita trestního řízení, takže v podstatě většinou těchto zločinů, na které se vztahuje pravomoc toho Mezinárodního trestního soudu, lze postihovat i podle českého práva, podle trestního řádu České republiky. Takže podle mě se to nějak zvlášť nedotkne. Takže jak říká doktor Denis Kysičin, my, obyvatelé České republiky, můžeme být zatím v klidu, protože to pro nás vlastně neznamená vůbec nic. Říkám to správně, Denisi? Když to zhrnu jednoduše, tak ano. V podstatě pro nás je to žádná změna. My jsme podepsali ten statut v roce 99 v New Yorku, a tuším, že ratifikováno v 2009, ale mohu se mýlit, takže se omlouvám předem. Dobře, říká Denis Kysičin, advokát, odborník na mezinárodní právo. Denise, my ti děkujeme za vyčerpávající odpověď, za informace a jenom taková poslední otázka. Když budeme mít zase někdy v budoucnu tady se Zdenkem nějaký takový právní rebus, můžeme se na tebe obrátit? Klidně, já rád poskytuji rozhovor všem radiostanicem, všem. A to se domnívám, že
To, co říkám, zatím stojím a bez ohledu, komu to ten rozhovor poskytuju. Výborně. Denise, my ti v tuto chvíli děkujeme za rozhovor, za perfektní objasnění našeho rebusu. Přejeme klidný večer a zůstaň s námi. Mějte se krásně. Ahoj. Děkuji a hezký večer. Vám mějte se hezky. Následně. Naslyšenou. Tak to byl pro tuto chvíli aktuálně náš právní poradce. A já tady se dovolím otevřu druhé téma, nebo už třetí, protože my už jsme si tedy, tedy objasnili, co to vlastně znamená ta ratifikace Římského statutu Mezinárodního soudu. Já sice z toho nejsem ani přes naši poradu úplně moudrý, ale naši posluchači možná chápou. Já doufám, že, jak správně Denis říkal, nás se to vůbec netýká. Ale pojďme dál. Já jsem slyšel, že byl v Německu zadržen 26-letý neúspěšný žadatel o azyl. A byl to Syřan. Ale my máme, já přeruším tuto svoji myšlenku, zvonil nám tady telefon, který už teda nezvoní, takže budeme pokračovat. 26-letý Syřan byl zadržen po útoku nožem, pobodal tam prý nějaké lidi. Zdenku, ty jsi dlouhá léta pobýval v Německu. Jak ty to cítíš, tuto situaci? Je to tam opravdu úplně běžné? Já jsem zaslechl nějaké naprosto katastrofální číslo, pokud jde o tyto útoky nožem. Jak běžné jsou tyto útoky v Německu? Ty útoky nožem se zvýšily o 60% oproti roku předchozímu. To znamená naprosto drastický nárůst. Ale protože je to větší téma na trošku hlubší rozbor, tak my si o tomhle tématu povíme něco za minutu a půl zhruba po velice krátké přestávce. Takže vážení a milí posluchači, zůstaňte připojení, kam neodcházejte. My jsme s Milanem za pár v podstatě vteřin zpátky. To byla rychlá přestávka, ani ne na cigáro. Ne, to nebude ani, to ani nebude. Jdem na tu pauzu. Tak, chviličku vydržte, za chvilinku jsme zpátky. Je krátce po půl osmé, posloucháte Svobodné rádio, posloucháte Studio Asbest a Studio Berlin. My se musíme omluvit za krátkou přestávku, která byla vynucena tím, já to řeknu na rovinu, prostě jsme viděli na počítači obrazovku smrti, tedy tu pověstnou modrou obrazovku. Počítač to nerozdýchal, my se Zdenkem ano, a dokonce jsme pomocí našeho kolegy Martina Dukáta zprovoznili náhradní počítač, náhradní vysílací zařízení a domníváme se společně se Zdenkem, že od této chvíli už by to mělo být úplně v pořádku. Já jenom připomenu telefonní číslo, na které nám můžete už od této chvíle opět volat na číslo 733 412 110. A předtím, než jsme uviděli onu pověstnou obrazovku smrti, tak já jsem nadhodil další téma. A sice, že byl zadržen pachatel pobodání, a to v Německu, a byl to 26-letý Syřan, neúspěšný žadatel o azyl. A moje otázka na Zdenku, protože ty jsi dlouho žil právě v Německu, tak jak časté jsou tyto útoky, protože já mám informaci, že v Německu se toto děje poměrně často, tak jaká je tvoje osobní zkušenost s tímto pobodáním a různými dalšími útoky? Milane, než začnu mluvit o Německu, tak ti řeknu, že s tebou už vysílat nebudu. Holo. Protože když s tebou vysílám, tak mi normálně zavaříš počítače a oni explodujou, jako jo. Takže ne, to byl vtip. Ano, ale děkuji za kompliment. Jo, dobře, ale teďkon vážně k tomu Německu. Tak tohle to je jenom, vlastně tenhle ten případ je jenom jeden z mnoha. Aby že jsem si to myslel. Který se denně dějí nejenom v Německu, ale i ve Velké Británii, ve Francii, všude. Teď probíhá, řekněme, ve společnosti dost žhavá diskuze, jak to s tím Německem vlastně je. Spousta lidí, takových těch dobrolidí, tak samozřejmě to popírají. Já jsem zjistil, že jim nestačí ani oficiální statistiky BKA, Bundeskriminalamtu, německého spolkového kriminálního úřadu, k tomu, aby se minimálně nad tím zamysleli. Prostě oni to popřou, jim je to jedno. Jenom tak namátkou, tak v Berlíně přesáhl počet útoků nožem přes 3000 za rok. Ježiš. V roce 2022 to bylo o téměř 1000 méně.
Já se s Jenkou zeptám trošku jako like, možná trošku hloupý, ale nemáš pocit, že ty útoky nožem jsou takový trochu, jak bych řekl, amatérismus? Proč ty teroristé nepoužijou nějakou trhavinu? To by bylo daleko efektivnější. Proč zrovna nůž? Proč nožem? Tak protože se nejedná o teroristické útoky jako takové. Tenhle prý byl kvalifikován jako teroristický útok. Byl, nebyl. Ono, když se na to podíváš jako s tím vlastně od té doby, od kdy se to děje, jo, tak já si nemyslím, že to má co společného s terorismem jako takovým. Ono se to už nějakou dobu děje, ano. Protože ono, přesně jak říkáš, ono už se to nějakou dobu děje. Ty jsi řekl od té chvíle, co se to děje. Já to upřesním. To je od roku 2015. Ano, co paní Merklová pozvala do Německa půl Afriky, nebo možná celou. A víš, jako schazovat teďkon tu zvýšenou kriminalitu, která je páchána zejména právě nožem nebo mačetami, jako schazovat nebo svalovat jí na terorismus, jo, vidím jenom jako, řekněme, politickou, zase, jo, takovou politickou prostě, já nevím, jak bych to řekl, ale jako lež, protože je to běžná věc. Mm-hmm. Bohužel, je to běžná věc a ti nově příchozí, tak oni velice rádi téměř ve všech případech právě řezno bodný zbraně používají. A je úplně jedno, jestli se k tomu tady přihlásí IS, jakože, anebo jestli se nebo k tomu... Kdokoliv jiný. Nebo kdokoliv jiný. Hm. Jo, prostě je to dáno kulturně, je to dáno sociálně a je to dáno vlastně tím, z jakého prostředí oni přicházejí. No je to taková ta neslučitelnost těch kultur, té evropské. No jasně, ale já mám teď na mysli to, že používají ty nože. Ano, jo? Protože řeknu to úplně nadrsno, oni jsou na to zvyklí. Mm-hmm. Jo? Oni v tom třetím světě nemají přístup třeba jako ke střelným zbraním, které jsou drahý, k nábojům a tak. Ano, je to levné, účinné, efektivní. Rychlý. Rychle dostupné, ano. Ano. Přesně tak. Jo? Co považuji za naprosto opět až skandál, jako opravdu za skandál, kdy Faeserová, což je ministryně vnitra Německa, tak přišla teďkon s nápadem, že aby zamezili nebo omezili tu trestnou činnost páchanou nožema, takže legislativně zkrátí čepel nože, se kterou vlastně s jakou dílkou můžou lidi chodit po venku. Ano, s tím přišla Británie, ano. Ale s tím přišla Faeserová taky. A to je to prostě, to je úplně... Dobře to napsal jeden pán na Facebooku. On řekl jako zkrácením tý čepele, tý toho nože. Tak jako problém nevyřešíte. Problém vyřešíte, když sem ty lidi vůbec nebudete pouštět. Já s tím naprosto jako souhlasím. Jo. To je to, o co tady jde. Zakázat lidem nůž, to je podle mě naprostý nesmysl, amatérismus a řekl bych až hloupé rozhodnutí, protože nůž je běžná věc a vlastně věc každodenní spotřeby. Já i ty si chceme uříznout chleba, chceme opíkat špekáčky, zkrátka ten nůž potřebujeme a když už chceme někoho zabít nebo alespoň mu ublížit, tak nepotřebujeme k tomu mít nutně nůž, na to nám stačí, co si budeme povídat, úplně obyčejný šrobovák nebo jakákoliv jiná bodná nebo sečná zbraň. Já jsem se právě chtěl zeptat, jestli si myslíš, že tento zákaz nožů může vůbec něco vyřešit? Nemůže. Samozřejmě, že nevyřeší vůbec nic. Něco takového Německo třeba? Protože podívej se, tenhle zákaz, jako já myslím, že v Německu je snad dovoleno teďkon do 12 cm dílky čepele, a Faeserová to chce stáhnout na 6 cm, jo. Co můžeš na veřejnosti nosit u sebe, jo, anebo třeba vozit v autě a tak. Ale to samozřejmě ty kriminalitě vůbec nezabrání, jako to je úplně k ničemu. No, protože kriminálník, ať už se jedná o kohokoliv, když chce jít páchat trestnou činnost, tak tu zbraň si vezme i nelegálně, mu to jedno. Ty
tohle je populismus. Jo? Ano, který, dokonce Zdenku i zbraň, na kterou musíš mít například v našich zbrojní prův, tak neznám tolik případů, že by někdo spáchal trestný čin legálně drženou střelnou zbraní, když opomenu teda případy sebevražd, ale jo. Pokud chce někdo spáchat vraždu, nějaký teroristický čin, tak ho asi nebude páchat legálně drženou zbraní. Nebude si kvůli tomu dělat zbrojní průkaz, aby mohl někoho zavraždit. No, většinou se to odehrává těmi ilegálními zbraněmi a tak si myslím, že to je s každou zbraní a to dokonce i s nožem. Samozřejmě, ale tak jako je to logický, že jo, člověk, který prostě chce spáchat trestný čin, tak se přece nebude ptát na dovolení, jestli si na to může vzít zbraň. Jo. To. Jo, ale takhle přemýšlí Fejzerová, takhle přemýšlí Rakušan, protože oni jsou kámoši, co si budem povídat, to bylo evidentní, když měli spolu ty tiskové konference, bylo to i evidentní, když otevřeli. My se k tomu ještě dostaneme, ale já ti teďko nechám dál mluvit, jenom k tomuhle z tomu tématu. Jo. Tady je obrovské reálné riziko, že se tahle ta vlna kriminality přesune k nám do České republiky a znova to opakuju, je to na základě toho, že nám Rakušan podepsal ten migrační pakt. Mm-hmm. Já bych tedy přešel s dovolením na jiné téma. Určitě. Jak už jsem zmínil v úvodu, tak dnešním stěžejním tématem, ty se usmíváš, ty už víš, co chci říct. Já nevím, já jako... Naše stěžejní téma je tedy svoboda projevu. A já využiju toho, že vím, že jsi žil dlouho v Německu. Jaká je svoboda projevu v tom Německu? Protože my, když si pustíme tady u nás mainstream, teď řeknu třeba Česká televize, aby byl konkrétní, tak já tam slyším opravdu nepravdy. A když vidím zahraniční zpravodaje, a to konkrétně z Ukrajiny, z Ruska, tak si říkám, kam oni na ty nepravdy, abych řekl, kam oni na ty nepravdy chodí, protože oni říkají věci, které opravdu nejsou pravda. A úplně nechápu, jak může například se někdo v České televizi nebo vůbec v mainstreamu vyjadřovat k tématu nálada obyvatelstva v Rusku, když tam nikdy nebyl. Jo, tady z České republiky, on si přečte zpravodajství novinky.cz a podobně a už je z něj odborník na Rusko a hodnotí nálady v Rusku, že jo, už vím, všichni vědí, že běžní Rusové nenávidí vládu, že tam připravuje puč a podobné nesmysly. No, tak já se zeptat tebe, jak je to v Německu, protože i německé stanice, a že jich tam je hodně, mají své zpravodaje, válečné reportéry po celé Evropě a vůbec všude, kde se něco děje. Zaznamenal jsi ty takovou tu manipulaci s těmi základními informacemi od těchto zpravodajů? A nebo máš pocit, že tam jsou Němci na tom poněkud lépe s tou informovaností? Němci jsou, co se týče mainstreamu a co se týče veřejnoprávních médií, o tom na to o trochu líp. Samozřejmě ty zprávy jsou tam taky politicky napasované a upravené, aby politicky seděly správně a ideologicky. Jo? My musíme dneska spojovat politiku a ideologii dohromady. Ale rozdíl mezi českým mainstreamem a nebo naším mainstreamem a tím německým je, že přeci jenom, když jsou takovýhle situace, které jsou vyhrocený, ta migrace, ta kriminalita s ní spojená, což média popírali, covidová politika, kdy se objevily teďkon, že jo, ty zprávy Robert Koch institutu nezačerněný a tak dále, tak o tom ten mainstream pak řekne, pak napíše. Ale u nás ty lidi žijou v naprostým informačním embargu. Je to úplně o něčem jiném. Já jsem měl na mysli spíše to informování z pozice zahraničních zpravodajů. Když už, dejme tomu, když jsem nakousil tu Ukrajinu, například zpravodajové v Rusku také informují takto zavádějícím způsobem v Německu, tak jako naši zpravodajové. No jo, to je stejný. Je to stejný, tedy hrají podle not. Ano. Ano. Musíte si uvědomit, že dokonce Německo je, co se týče jako té geopolitiky, na tom o trošku ještě hůř než my, protože tam ten amerikanismus je protlačovaný skrze ty média, plus další věci, ale my se bavíme o médiích, naprosto brutálně a agresivně. Jo. Jako tam, u nás? Tam ještě hůř. Ještě hůř? Ještě hůř. Tam, a to ještě před nějakým
nějakým konfliktem na Ukrajině, jo, a tak. Ale pozor, není tak i Rusku jako u nás. Není. Aha. Tak agresivní. Jo? Je mohutnej, je to spíš jako, že Američani a Západ, jako úplně to nejlepší a to, ale není tam takový... Ta nenávist tomu Rusku. Taková až ta vyslovená nenávist. Ano, to tam není. Ono v tom Německu vůbec v těch médiích nezaznívá jako nenávist, vysloženě nenávist, kromě třeba AfD, to tam nenávist jede úplně strašně. Tam si našli nepřítele, jo. Ale jakože by celkově, tak to tady jsme úplně prostě katastrofa. A proč se na to ptám? Protože já jsem také novinář, jak jistě víš, a já si úplně nedokážu představit, že bych mohl reportovat nějaké události z nějaké země, potažmo z nějaké válčící země, nějakým způsobem, kdy mi už vlastně můj odběratel, tedy televize, která mě tam akredituje a vysílá, že bych musel informovat podle předem daných not a bylo by předem dané, jakým způsobem informovat budu, protože ti lidé, ti novináři, všichni máme nějakou, já tomu říkám, taková ta novinářská čest a já vůbec nechápu, proč tito lidé informují tímto způsobem, že jim to nevadí osobně. Ano, dokážu pochopit, že tam hrají roli peníze, protože ono post zahraničního zpravodaje je, co se budeme povídat, výhodná záležitost, stálý teplý místečko, hezky v pohodlíčku, obnáší to práci půl hodiny denně a jsou to hezký peníze, že jo, tak proč se místo neudržet. Ale potom hovoří proti, jak už jsem říkal, ta novinářská čest. Ale já bych byl... Promiň, ale já si myslím, že u nás jako, za prvý u nás novináři nejsou, u nás jsou aktivisti. Já nepovažuji, kromě jednoho jediného, a nebudu zveřejňovat, jako zmiňovat jeho jméno, ale kromě jednoho jediného reportéra zahraničního z České televize, jo, je to teda s údivem, ale je to tak, tak já ten zbytek považuji za absolutní aktivistickou žumpu. To nejsou lidi, kteří mají s novinařinou cokoliv společného. S tím souhlasím. A když už jsi zmínil, že znáš jednu výjimku, tak já tady musím říct, že také znám jednu výjimku. A možná, že myslíme toho samého člověka, nevím schválně. Já mám na mysli zpravodaje České televize v Tel Avivu, a sice Davida Borka, kterého jistě všichni znáte, nebo ti, co sledují Českou televizi, ať už omylem, nebo náhodou, nebo jako kulisu. Tak já musím říct, že zrovna David Borek je zpravodaj, který ví, co říká a hlavně se nebojí říkat pravdu. A když jsem si tuhle kladl po jeho zpravodajství otázku, jak je možné, že tento člověk, který se nebojí říkat pravdu, je ještě v České televizi a je vůbec pouštěn na obrazovku. A já jsem ho tuhle poslouchal a já jsem možná našel odpověď, já jsem to možná rozklíčoval. Tento zpravodaj David Borek totiž má tak perfektně, jak se říká lidově, zmáknutou tu problematiku toho Blízkého východu, že ti cenzoři a ti šéfové v té České televizi, oni možná vůbec netuší, o čem mluví, oni nedokáží rozklíčovat to, o čem mluví. A proto proti němu nemají vlastně vůbec žádné páky a proto ho nechají, aby hovořil, protože ten člověk opravdu ví, co říká, dokáže to perfektně vysvětlit a dokáže všechny události a vše, co říká, spojit s určitými souvislosti. A jestli chcete vidět, jak vypadá správné zpravodajství, tak David Borek z České televize, musím to takhle říct, ale je to jako tohoto člověka, já si vážím. Tak dobře, no. Dobře. Pojďme dál. Já ještě než půjdeme dál, tak já připomenu našim posluchačům číslo našeho telefonu, protože v rámci svobody slova na Svobodném rádiu se můžete i vy, milí posluchači, zapojit do našeho vysílání. A to už prostřednictvím zpráv SMS a nebo telefonu. To číslo je 733 412 110. Toto číslo je dnes nové, ale za chvíli si myslím, že už bude notoricky známé. Máme nějaký telefonát, já se podívám. Zadej si pinko. To je asi otázka na Zdenka. Máme telefon, který je zakodovaný a potřebuje odemknout, takže Zdenku, já tě poprosím, dej tam pin, aby se nám někteří posluchači konečně mohli dovolat a my se mohli zvednout sluchátko. Já tedy ještě jednou řeknu číslo 733 412 110, tedy 110. Tak čekáme na vaše telefonáty a než se tak stane,
nebo případně SMSky, tak já nakousnu další téma, o kterým jsme se Zdenkem přesvědčeni, že vás bude zajímat. A sice to je téma, které je pro mě blízké, pro Zdenka nevím, ale když jsme si se Zdenkem před vysíláním to trošku povídali, tak Zdeněk říkal, ježiš, to je super téma, na to já mám hodně co říct, o tom si budeme povídat hodiny a hodiny. A to téma je téma válka na Ukrajině. Jo. Je to pravda, Zdenku, říkal jsi? No. Tak co by si nám řekl ty, Zdeněk Chytra, k tomuto tématu válka na Ukrajině? Já se posluchačům přiznám, já jsem si to tady sepsal, protože je toho hodně. A já to vidím a je to opravdu dlouhé. No, není to zas až tak dlouhý. A ono je to hodně jako bodů, jako že hodně informací. Ale abych přešel k věci. Já ti Zdenku udělám takovou předehru. No. Já jenom prozradím nebo řeknu informaci, která je všeobecně známá. Je to 2 nebo 3 dny, kdy Rusko zahájilo velký, dosud nejmasivnější útok na celou Ukrajinu. Vzletly dokonce i stíhačky NATO, myslím, že v Polsku, protože Polsko je celé žhavé, aby se mohlo do toho konfliktu zapojit, takže nepochybuji o tom, že vzletly stíhačky Polska i NATO. Tak, to je asi téma tohoto týdne, co se na Ukrajině a vůbec na té válce odehrálo. Zdenku, je to tvoje. Tak. Prosím tě, když mluvíš o tom Polsku, jo, tak no. Mainstream německý teď zveřejnil zprávu, že polský prezident a prezident a český prezident, že na Nord Stream ty útoky považují za oprávněné. Jo? Počkej, teď tomu úplně nerozumím. No, podívej se. To mi vysvětli teda, nebo posluchač. To je úplně jednoduchý. V Německu je považován vyhození těch plynovodů do vzduchu za protistátní akt. Protože ano, to tak ano, je, ano, že ano, to je ohrozilo to energetickou bezpečnost, stálo to spoustu peněz a tak dále a tak dále. A polský prezident a náš Petr Pavel řekli, že teda když už se jako zjistilo, že to byli Ukrajinci, tak že podle nich to byl vlastně jako ospravedlnitelný akt. Tohle píše normálně německý mainstream. Já tě slyším, ale ne. Já jsem úplně... Jo, vlastně jo. Musím. Ale k tomu, o čem jsi mluvil teď, to jenom tak jako mezi tím, jo. Ano. Ale o tom, o čem jsi mluvil ty, prosím tě. To bombardování Ruskou federací, tím celým územím Ukrajiny. Ano. Opět, seznam zprávy, jo. Zpráva dne, Rusové vybombardovali, školu. Ano. Jo, ono je to jedno, jestli nemocnice. Je to jedno, protože Rusové přeci míří zásadně na civilní cíle. Jim jde o to zničit veškeré školy, veškeré nemocnice na Ukrajině, proto si myslím, že být ukrajinským vojákem je naprosto bezpečná záležitost, protože na vojáky přece nikdo nestřílí. Ne. Rusové střílí jenom na civilisty. Tak. Na tom si pochutnávají obzvlášť, že? Jo. Tak, pokračuji. Tak. My máme totiž tady takovou strašně jednu zajímavou a delikátní věc. Mezitím, co naše mainstreamová média tedy hovoří o tom, jak se střílí na školy, tak zajímavější informace přináší přímo ruský ministerstvo obrany, který zveřejnilo dodatečný komentář k tomu útoku. Ano. A teď dobře poslouchejte. Za prvý tedy ozbrojené síly Ruské federace podle ruského ministerstva provedly ty útoky na zařízení energetické infrastruktury, které zajišťují chod ukrajinsko-vojensko-průmyslového komplexu. Ano. A teď útok byl zaměřen na rozvodny v Kyjevské, Vinnické, Žitomírské, Chmelnické, Dněpropetrovské, Poltavské, Nikolajevské, Kirovogradské a Oděské oblasti. Počkej, tak všude na rozvodny v těchto oblastech? Na rozvodny. A to znamená ale v praxi, že Ukrajinci teď musí zůstat ženatí, protože se nesmí rozvádět, protože rozvodny byly zrušeny. Kamaráde, tam jde o úplně jiný rozvodny. Protože... Energetické. Letiště
Na letištích v Kyjevské a Dněpropetrovské oblasti byly navíc vybombardovány sklady leteckých zbraní předaných Kyjevu západními zeměmi. Ano, to byly logika Rusku, že? Ano. Dále byl zveřejněn seznam, a tady už teda sranda jako přestává, a ona přestává i pro nás, protože ono se to může vrátit pěkně jak bumerang, jo. To je totiž seznam poškozených energetických a vojenských zařízení na území Ukrajiny. Takže v Kyjevské oblasti byla poškozená Kyjevská vodní elektrárna, tam to dostala turbína, jo. Poškozena byla také rozvodna 750 Kyjev. K těm rozvodnám se dostanu, Milane, jo? Neboj se, prosím tě. Nebojím se, budeme se rozvádět dál, ano. Potom byly zasaženy nějaké zařízení PS-330 u Satov v Oděské oblasti. Potom byla zničena radarová stanice. Nás ani tak nezajímají ty vojenské cíle, nás zajímají ty energetické, totiž víš. A tady náplavka železniční nádrže, hořlavé látky, sklady, autotransformátor AT3 a rozvodna 330 v Dněpropetrovské oblasti, letiště a tak dále a tak dále. Opět PS-750 Vinice, další prostě rozvodna, další rozvodna v západu Ukrajiny. Já to jenom přeskaku, protože to je strašně moc, jo. Další, to stojí Žitomirská, prostě to je jedna rozvodna za druhou, těch rozvoden, klíčových rozvoden. Rozvodny na Ukrajině zkrátka asi skončily. Ale rozvodny proudu. Ano, já tě rozumím. Kamaráde. A tady končí sranda, protože za prvý evropská energetická, teda elektrická infrastruktura je propojená s tou ukrajinskou. Jo? Ano. To nejsou dvě nezávislí. Ta je propojená. Za druhý, na Ukrajině jsou rozsáhlý výpadky proudu, tedy blackouty, ale rozsáhlý. Ano. A to může samozřejmě mít vliv na co? Mít vliv na to, že Ukrajinci začnou řvát, že potřebují rychle dodávky proudu, a kdo jim je dá? Kdo jim je dá? My. No. A co to udělá s cenama elektriky u nás? Šup nahoru? Ano. Tak a to je, jak říká Zdeněk Chytra, to je konec veškeré legrace, a já musím bohužel protože to je i konec naší úvodní hodinovky, která byla přerušena neplánovanou přestávkou. Já ohlašuji tedy přestávku, která je plánovaná, a to znamená, že za 15 minut se tady opět uslyšíme na Soudném rádiu ve studiu Azbest se Milanem Zadělákem a Zdeňkem Chytrou. Zůstaňte s námi. Přehoupla se 20. hodina, vy stále posloucháte Svobodné rádio, stále posloucháte Studio Azbest a Studio Berlín a stále vás od mikrofonu zdraví Milan Zadělák a Zdeněk Chytra. Náš telefon s číslem 733 412 110 je stále k dispozici pro vaše případné telefonáty nebo SMSky, aby se v rámci svobody slova nestejte, zavolejte, využijte tuto námi nabízenou příležitost, kdy se můžete svobodně vyjádřit úplně k čemukoliv. Můžete reagovat na nás, dávat nám otázky. A nebo můžete reagovat i sami na sebe, pokud vás zavolá dostatečný počet. Tak Zdenku, já jsem přerušil vlastně naše vysílání plánovanou přestávkou. No. Já myslím, že technika už nás dále zrazovat nebude, protože jsme zapojili tu vyzkoušenou, takže pojďme se vrátit k tomu, kde jsme přestali. A to byla ta situace na Ukrajině. Ty jsi zdůraznil, že se jedná hlavně o energetiku, o energetickou strukturu. Ono to téma na Ukrajině bývalo vždy takovou mojí doménou, ale mě zajímá tvůj názor, tvůj pohled na ten ukrajinský konflikt, tak dokončil téma, jak je to s tou energetikou. Opravdu nám hrozí takové nebezpečí, že my budeme platit a dotovat tu ukrajinskou energetiku. No podívej se, co se stalo vlastně na tom ruském území, když se na něj dostali uvozovkách ukrajinští vojáci, protože do dneška, že jo, není zcela jasné, jestli to byli vůbec ukrajinští vojáci, jo, protože některé zprávy uvádějí, že tam byli mezi nimi Britové, Američané, francouzský legionáři,
dokonce i Poláci. A podle mých informací tam byli převážně Ukrajinci, ale podléhali právě tomu velení, tomu anglickému, francouzskému, protože z vysílaček byla údajně slyšet angličtina velmi často, převážně angličtina. Takže si myslím, že to byli Ukrajinci, protože Ukrajina, jak známo, v tomto konfliktu dodává tu krev, ale Západ, hardware a ideologii. No a co oni tam rozbili? Všechno. No ale kromě jiného toho všeho, plynárenský uzel, jo? Ano. Tak a samozřejmě to je na ruském území, no a Rusové, že jo, teďkon v uvozovkách na oplátku rozbombardovali ty energetické uzly na tom území ukrajinském. On je to, Zdenku, takový logický krok od každé armády v každém konfliktu, pokud já mám zkušenost, že úplným základem je narušit energetiku soupeře, protože když není energie, není elektrika, nejdou vysílačky, nejdou dobíjet drony, nejde nic, není spojení. A to už je taková první předzvěst toho ústupu a případné kapitulace té země, která přijde o tu energetiku. Takhle já to vidím ze svých zkušeností. No, ano, samozřejmě, v tom s tebou naprosto souhlasím. V momentě ale, kdy se tohle týká Ukrajiny a to masově, tak se to týká i nás. Oni o tom zcela jistě nepochybně začnou mluvit velice brzo experti na energetiku, ale už dnes je jasné, že energetická krize nás s největší pravděpodobností zasáhne v té podobě, ne zvýšením jenom cen, ale i jejího nedostatku. Proč? Protože Němci energetiku nemají, Francouzi nevím, jestli o tom víš, ale Francouzi mají ještě stále spoustu svých jaderných elektráren odstavených, protože se nechali uplatit Evropskou unii, aby je vlastně nechali schátrat, takže to naprosto výborná politika. Takže i z té západní strany té elektriky jako tam to hapruje. A teď, když není elektrika na té Ukrajině a my jim ještě budeme zřejmě muset nějakým způsobem třeba pomáhat nebo jo, jim tam tu elektrickou síť doplňovat a tak, no tak co se stane? No, stane se to, že se začne tady omezovat domácnosti, možná asi ne, ale firmy, velké firmy, které potřebují obrovský gigawaty prostě elektřiny, tak řeknou, nemáme, nebudete jí mít. Protože Zdenku, jak víš, že to neodnesou domácnosti, ale pouze firmy, protože logika mi říká, že stát, když má někoho upřednostnit, tak to budou právě firmy, protože na těch stojí hospodářství. Lidé v domácnosti nic neprodukují, žádný zisk, protože myslím si, že lidé jsou vládě více lhostejní než například průmysl. Ale Milane, ty nejseš politik. Protože kdybys byl politik, tak bys věděl, že na jedné straně jsou sice ekonomicky politikům, jako zejména těm teda vládním, lidé ukradení. To jsem právě řekl. Ale na straně druhé. Jim ukradení nejsou. Politici potřebují jejich volební hlasy. Tak, o to a to je právě, tady jde o tohle. Takže proto oni nechají, a víš, jak to vím, protože tohle už se stalo v Německu. Aha. Jo, kde se hádali před necelýma dvouma rokama, jestli odpojej od elektřiny i domácnosti a nechají zachovají průmysl, anebo jestli vypnou průmysl, aby teda domácnosti jako netrpěly v uvozovkách. No a samozřejmě všichni jednohlasně, že domácnosti musí mít elektriku, protože aby si neznepřátelili obyvatelstvo. Ano, takže to je úplně jednoduchý. Otázka tedy, jestli to správně chápu, stojí peníze, anebo volič, nebo hlasy? Hlasy. Tak když jsme u těch hlasů, tak já jsem postřehl spousta, tak jako každý občan této republice, že vláda a prezident podepsal překvapivě tedy korespondenční volbu občanů v zahraničích. A to je další téma, které jsem chtěl s tebou
probrat. Proč si myslíš, že to vláda udělala? Co tím chce získat? Určitě nevěřím tomu, že by šlo jenom o to umožnit našim občanům žijícím v zahraničí, aby mohli snadněji volit. Tak to si myslím, že je dost chabý argument a nemyslím si, že by našim vládním činitelům šlo právě o to, aby tito občané měli pohodlnější přístup k urnám, jak to vidíš, Zdenku. No, já vím, jak to je, ale tak oni ten přístup k urnám mít tak nebo tak nebudou, že jo? Mluvíme o volební k urnám. Jo, ale to až úplně jako někdy k závěru. To zůstane u volební k urnám. Závěru, jo? Ale oni ty pohřební urny, které jsi naznačil, já v tom vidím taky s tou souvislost, ale to až za chvilku. Jo, dobře, takže když už se bavíme teda o těch urnách, tak ano. Volební urny, ono o ně jde taky, protože oni se k ním nedostanou a v tom je první jádro problému. Mluvíme stále o volebních urnách. Ano, volební urny, jo. Volební urny totiž to... nebo tu cestu toho voliče k té volební urně, tak vyplní zprostředkovatel, to znamená pošty, ano. Což být ani podle ústavy, ani podle zákona nesmí. Jo? Ono, já doufám, že když to bude ústavně napadený, že to ústavní soud smete, protože je to prostě naprostý paskvil. Ono takových, ještě předušuji, takových paskvilů už ústavní soud schválil poměrně hodně, čili mám určité pochybnosti o tom, zdali to bude smetno. Ale proč to dělá? Každému normálně uvažujícímu člověku je to jasný. Tady nejde o to někomu usnadnit volbu člověku, který žije v zahraničí. A že jsem si to nemyslel. No, protože ten člověk tu možnost má. Ano, on jí má. Ano. On jí má. Jo, takže samozřejmě na těch, že jo, na ambasádách a podobně. A to je v pořádku, nebo za mě teda to v pořádku není jako morálně, protože já jsem přesvědčený o tom, že pokud někdo dlouhodobě žije v zahraničí, tak by tady vůbec neměl co volit. Dobře, tak pokud třeba jako jezdí nebo na pár měsíců vrací se a tak dobrá, jako to samozřejmě je člověk ochotný tolerovat furt, že jo, má ten přehled, částečně to tady prostě prožívá taky a tak dále, ale člověk, který jako odejde a 15 let nebo 20 let je někde úplně jinde a ani nohou sem prostě jako za celou dobu nepáchne, tak nevím, proč by tady měl volit, jo. Já když jsem byl dlouhodobě v zahraničí, jak jsem to taky nedělal, jo, tak jsem volil tam, kde jsem žil, že jo. Tudíž... Takže paní Linová, je tvoje dílo teda. Ne, já byl vždycky proti, jo, já byl vždycky proti. Díky za upřesnění. Jo, takže to prosím vás ne. Ale takhle já jsem, ale v takhle vysokých volbách já jsem nikdy nemohl. Já jsem mohl maximálně v těch komunálních, jo. Vlastně můžu do dneška, ale taky to nevyužívám, jo, no, protože jako... Už tam nežiješ, proč bys se... No, tak já tam jako, že jo, tak částečně jsem, ale já to beru podle toho, kde jsem víc, jo. Jasně. A víš, co je nejhorší? Že já jsem v eurovolbách mohl volit dvakrát, jak v Německu, tak v České republice, zákonně a zcela legálně. Ale to není nejhorší, to je naopak výhoda. No, nevím, jako jestli je to výhoda, ale vzhledem k tomu, že toho celá jistě týhle možnosti zneužili a využili zase neziskovky a podobně, ano. Tak si myslím, že to není jako dobrý, jo. Já jsem toho nevyužil, já jsem byl volit tady, takže... Nicméně, urny. Dokončíme urny, prostě ano. Korespondenční volba je udělaná k tomu, aby se čachrovalo s volebníma výsledkama, aby se tady prostě generovaly uměle generovaly hlasy vybraným stranám, systémovým stranám, protože ten systém prostě je tady záměr, aby se udržel u moci za každou cenu. Tečka, o tom já jsem přesvědčený a nikdo zatím se nenašel, kdo by mě přesvědčil o opaku. Já tě přesvědčovat nebudu, ale naopak se tě zeptám... Souhlasíš s názorem, který je velmi často slyšet, že naše slavná mnohokoalice, pětikolka, naše vláda slavná, že si právě zavedením této korespondenční volby hodlá zajistit hlasy právě z toho zahraničí, ano. Že ti lidé jsou ovlivněni mainstreamem, který tam poslouchají a sledují,
a vidí vlastně, že to je to jediné správné a nevidí už to okolo. S tím souhlasíš? Ano, naprosto, dokonce my, když jsme byli v Americe vlastně na jaře tohohle z toho roku, tak jsme tam pár jako lidí potkali, mluvící naší rodnou řečí, a ty byly úplně totálně jako, že jo, prostě šli tam navštívit budovu OSN a to jsou spasitelé a zachránci a demokrati a u nás, co se děje, tak ještě, že ten Fiala je u nás u moci. A to. Takže ano, souhlasím s tebou, a zejména tihle lidé prostě půjdou volit nebo využijí ty možnosti právě tyhle tý volby. Plus, a to je důležitý, každej, koho oni požádají, aby šel s nima a nebo nešel s nima, ale aby poslal ten lístek. Protože pokud tady není žádná kontrola vlastně ty volby, tak jako až do nějakého čtvrtého kolene, nebo co to tam vymýšleli, jenom na základě nějakých... Prokázat, že nějaký jeho míst, předek ze čtvrtého kolena byl tak Čech. To jako, tak to je jasný. To pár takových sluníčkářských aktivistů, ale si to tam oběhne vesnici nebo nějakou tudle a má podpisu jako blázen. Ale Zdenku, tady ti musím namítnout, že lidé, kteří tam žijí už tak dlouho, tolik generací, tak už v podstatě neumí česky. Ne. Čili ta propaganda, vlastně oni vůbec nemůžou pochopit, proto ani nemůžou volit a nemůžou ani vědět. A ono to má ještě druhou stranu, tato mince. Taková poněkud kacířská myšlenka. Protože ti lidé, když už hovoříme třeba o Americe nebo Austrálii, tak oni tam nechytnou náš mainstream tak normálně, tak snadno jako my. Oni jsou odkázáni na internet. A to ve všech směrech. A když se podíváš na internet, tak nevím, co převládá, jestli vládní propaganda a nebo naopak opoziční servery a podobně. A tady už bych si nebyl tak úplně jistý tím, že si tím dají zajistit ty vládní hlasy. A tady se dostáváme k těm druhým urnám, k těm pohřebním. Nemůže to být tak, že je vlastně umožněno voličům, kteří už obývají tyto pohřební urny, abych byl zase vtipný, povídej. Jaký je tvůj názor, co ty myslíš? Tak já si myslím, že možný už je dneska v podstatě všecko, že jo. My jsme to viděli u voleb, když vlastně byly poslední prezidentské volby, jo, jako za jakých podmínek to probíhalo, viz dominiony, ty systémy, že jo, viz, že jo, ty zombíci, co mohli, jako byli už 200 let mrtví a najednou se jich jako hlasovat lístky v objeve. No, možný je všechno. Já nevylučuju z těch čuňáren nic a uvidíme. Uvidíme, protože ona pravda se vždycky prokáže, vždycky jako vyjde na světlo, a vzhledem k tomu, co se děje teďkon, a to se vracím zpátky k tomu, o čem jsme mluvili, o tom Zuckerbergovi, jo, který řekl, že mu je líto, že nechali mazat a cenzurovat zprávy týkající se Bidenovo rodiny a jejich korupce, tak si myslím, že bychom teoreticky se mohli i dočkat uvolnění takových těch velmi cenzurovaných, řekněme, zpráv, které byly mazány nebo skrývány, a to si myslím, že to by potom bylo peklo na zemi, kamaráde. To by těch uren teda lítalo. Ale já mám teďkon, a protože nám trošku tlačí čas, já mám teďkon jednu věc na tebe, jestli teda nemáš k tomuhle tomu. Ne, povídej, ne. Dej se. Já mám na tebe dotaz, Milan. No, poslouchej. Poslouchám. Hele, opičí neštovice se údajně přináší tedy jako sexuálním stykem. Jo? Já jsem se chtěl Zdenku zeptat, co to máš na ruce tady? Kdy jsi byl naposledy v zahraničí? Já jsem se tě chtěl zeptat, já taky. Jestli náhodou jako z nich nemáš strach, když teďkon WHO vlastně vyhlásila tu celosvětovou krizovku. No, já nemám strach z opičích neštovic, zrovna tak jako nemám strach z covidu po té, co jsem ho dvakrát prodělal, když vím, že opičí neštovice nejsou úplně stoprocentně smrtelné. Já mám informace, že v těch oblastech Afriky, kde se ty opičí neštovice údajně vyskytují, tak v těchto oblastech má být 500 Čechů. O.
Ano, to proběhlo v mainstreamu, tato informace, ano. A tak mě v této souvislosti napadlo, zdali by nebylo na místě tyto Čechy nějakým způsobem monitorovat, a když už přijíždí, vrací se zpátky do České republiky, jestli by nebylo dobré třeba minimálně vyšetřit nebo dát do karantény, anebo stát bude čekat tak dlouho, dokud tady už u nás nebude prvních 50-100 případů a potom teda slavnostně zakáže lety z Afriky, ale to už bývá pozdě. Co ty si o tom myslíš? Tak ono bývá pozdě v případě, že by se jednalo tu epidemii přecházející v pandemii, ale my se tady furt bavíme o pandemiích, ale jako oni nějak ty epidemie zmizely, všim si z toho? Ano, nějak se přetransformovali do běžných. Ale ne, ale epidemie jako taková, že už vlastně je přeskakována a rovnou padáme do pandemii, protože Milane, já budu mluvit dál o tom. Bidenova administrativa, že jo, hrozný problém, že se jim dostala ptačka do mlíka a údajně skrze to kravský mlíko, takže se stala přenosnou i na lidi. Jo. Ano, to jsem slyšel také, ano, tuto informaci. Jo. Nevím, nepodařilo se mi zjistit, do jaké míry je to pravda, ale je to minimálně zvláštní. Ale psal o tom mi CNN, o tom informovala, prosím tě, neblázni. To znamená, že to je pravda. Takže, dobře, když už nám teda hupsá ten věr, ty ptačí chřipky z ptáčka na krávu a do mlíka a pak na člověka, no, tak to už teda musí být, jako zatím ale nic, jo, protože potom se objevila teda, že jo, ty opičí neštovice, ty hele, než nám skončí normálně vysílání, my tady vyjmenujeme celou zoologickou, člověče. Zatím jsme ukrapte, ale vůbec. K netopírovi jsme se ještě nedostali, počkej. Takže tady máme tuhle opičí, to je další pandemie, teda covid, jo, s tím straší Lauterbach něco, že nakoupil 15 těch milionů, že jo, dávek pro Němce a on to psal i na Twitteru, že bude strašná pandemie. Budeme doufat, covidová. Že nějaké ty vakcíny zbydou ještě pro nás. Já doufám, že jako to nikdo na mě ani neskusí s nějakou vakcínou, jo, protože do mě nepíchne v životě už nikdo nic, to jako přísahám v životě, to já radši umřu, než jenom, aby do mě někdo něco zkoušel. Jak jsi mohl přežít posledních 5 let, to nepochopím. Já to taky nechápu. Ale přežil jsem. No, ale. My tady máme obrovský strašení pandemiema. Ano, jo? Ano. Já zatím vidím dvě opět politické záležitosti, protože ty Robert Koch institut dokumenty, které byly zveřejněny vlastně novinářema, mainstreamovejma novinářema v Německu, tak jasně dokázali a dokazují, že šlo o politickou pandemii, nikoliv o zdravotnickou pandemii. Tudíž já jsem přesvědčený o tom, že oni mají za lubem tu pandemii teďkon udržovat v té fázi příprav. Mm-hmm. A to, jestli se vyvolá nebo nevyvolá, tak závisí na prostě vývoji například zejména jak dopadnou volby v USA, zejména jak se bude vyvíjet, že jo, ta válka na Ukrajině a na dalších, že jo, těch válek je hodně, hospodářská krize a to všechno prostě, jo. Nicméně já mám takovou velice dobrou, si myslím, nebo nadějnou zprávu pro posluchače. No, ty jsi mi před vysíláním říkal, jsme se o tom tak mezi řečí bavili, tak jsi říkal, že nemám z toho být úplně přešlý, že přeci jenom vidíš nějaké světlo na konci toho tunelu, tak povídej, na to jsem zvědavý, na to se těším. Já vidím to světlo ještě před tím tunelem. Tak to se těší novinář, povídej. Protože já jsem se z kuloáru německého Bundestagu dozvěděl v pondělí, že v Německu má vyvolání pandémie, ať už jakýkoliv, pramalou šanci na úspěch u veřejnosti. A že pokud by vyvolali pandemii v Německu, tak by ty Němci už se tak rozlobili, ale tak strašně moc, že by vlastně to způsobilo docela dost velký problémy tomu systému, než kdyby tu pandemii fakticky jako, jo, ne,
vyvolal. A proč by se zlobili Němci a ne třeba Češi nebo Francouzi, Angličani? No, protože Němci, oni už si ochutnávají na sobě důsledky týhletý devastační politiky. Tam je úplně jiná situace teď, než u nás v České republice. Za prvý, Němci měli mnohem vyšší, řekněme, životní úroveň než my. Jo. My jsme je nikdy nedohnali, ani je nikdy vlastně my jsme je předehnali. V čem? No, my jsme je předehnali, no, ve všem. Protože Němci jsou tak v háji, ekonomicky, že jo, prostě úplně ze všim, že já si myslím, že my už jsme na tom, i když máme fialovou vládu, o trošku líp než oni. Jo. Až to tak? Jako nepřeháním. Pořád, takže, pokud vím z mainstreamu, tak Nutella je tam pořád levnější. Tak Nutella je tam pořád levnější, ale to jako já tohle to zrovna do té životní úrovně jako ne, to já do to jako já tam zařazuju třeba právě bezpečnost, jo, vista, migrace, já tam do toho dostupnost bydlení, katastrofa, tam není jediný volný byt v Německu, není jediný volný byt, tam v Berlíně na jeden byt čeká 950 lidí. A kde ty lidi teda bydlí? Těch 950 lidí? No, třeba v 10 bytech. Až takhle? No jasně. Hmm. Tam se sestěhovávají lidi, prostě třeba 15 lidí do jednoho bytu, protože tam byty nejsou. Protože se dávají těm, že jo, novopřicházejícím. Novoněmcům. Tak. Ta situace je tam fakt drastická, jako co se tohodle týče. Máme tam, mám teď na mysli i daňovou zátěž, jo, to jako a tak dále, to je jedno. Každopádně, co je tady důležitý, tak Němci jsou na prachy a Němci si moc dobře uvědomujou, že covid je stál velký prachy, že migrace je stojí velký prachy, že konflikt s Ruskem je stojí velký prachy, válka na Ukrajině je stojí velký prachy. A že najednou oni prachy už jenom dávají, ale jako ty příjmy jsou tak jako stále nižší a nižší. Jo? Takže tohle jsou všechno aspekty, které prostě oni už prožívají, každý jeden z nich na vlastní kůži. Samozřejmě, že se mezi nima najdou tyhle ty sluníčka, třeba tohle to jsou tak jako u nás ty lepší lidi. Německo prostě, no. Jo? Ale já se tady bavím o takový té spící většině, která prostě chrápala a nechala to dojít až takhle daleko. Jo, tak ta se probouzí. A díky vlastně tomuhle tomu, oni by s tou pandemií opravdu, jako opravdu by s tím neprorazili. Jo. Takže si myslím, že vlastně díky Němcům, a je to taková jako prognóza jenom, jo, není to nic jako stoprocentního, ale díky Němcům tentokrát ta pandemie, i když WHO a Američani, že jo, respektive globalisti a tyhle ty, by o ní strašně stály, tak pravděpodobně už fakt nebude. Říká Zdeněk Chytra, který vám právě řekl asi všechna slova, která zná, ale já tě, Zdeňku, ještě nepropustím. Já mám pro tebe další otázku. Já vám propustím z tématu, ale ne ze studia úplně jen tak. Zdeňku, ty řídíš auto, že jo, si řídíš? Ano. A zrovna tak jako většina řidičů také potkáváš zejména v Praze mnoho aut ukrajinskou poznávací značkou. No, na dálnicích. Na dálnicích v Praze, oni jsou vidět všude. Úplně. A já jsem nedávno objevil Ameriku. Pro někoho to není žádné překvapení, ale já jsem tedy překvapen byl, protože já jsem se dozvěděl, že auta Ukrajinců, tedy auta s ukrajinskou SPZ-kou, nemusí mít u nás technickou. Vůbec, ani na Ukrajině. A dokonce nemusí mít tak ti řidiči ani řidičský průkaz platný. Oni mohou mít prošlý. Já se od té doby, ano, to proběhlo v mainstreamu. Přímo, ano. Já se trošku bojím takového řidiče potkat, protože když nám tady všichni z televizí, z rádia říkají, že musíme mít ty technické, jde o bezpečnost, jde o životy, když ti zastaví policie s propadlou technickou, tak ti nedovolí jet dál, zaplatíš pokutu a ještě si vyslechneš proslov od policistů, jak je to nebezpečné jezdit bez technické, že tím ohrožuješ život svůj, ale hlavně životy cizích. A najednou se dozvíš, že tady můžou legálně jezdit auta bez technický? Co bys tomu řekl? Já tak ani nemám slov, co k tomu tohle říct. Tohle je samozřejmě absurdita, jako
Je to krimina. Ten, kdo toto rozhodnutí vydal, že se to takhle může tady aplikovat, ano, tak je to pro mě kriminálník, nic jiného, jo. Protože tady už jde i o ohrožování, že jo, zdraví a životu dalších řidičů, účastníků, ano, silničního, ano, provozu, jo, mimo jiné, ano, no jistě. Nicméně mě tohle to docela překvapuje, protože tohle už jsme tady zažili. Ty jsi to nevěděl, že nemusí mít technickou? Ne. Já vím, že na Ukrajině totiž technicky vůbec nejsou. Oni tam... A tím do Evropské unie, protože už v podstatě splňují, ano, všechno, ano, co je zvykem v Evropské, ano, unii. Já jsem byl na Ukrajině, normálně jsem tam viděl vejpůl rozlomenýho zarezlýho žigulíka, ze kterého se kouřilo jak z kamen. Vezl za sebou nějaký vozejk, který ho narovnával. Na sobě strašně nějaký traverzy. A jako ten kontrast, to bylo v Kyjevě, jo. A to prostě tam jsou kontrasty, to je, to neuvěříš, jo. Tam ti projede takováhle vlastně takovýhle šrot, jo. A vedle toho ti projede prostě Mercedes, já nevím, za 5 milionů, jo. Ano, to je Ukrajina, ano. Tam totiž, a tam nevidíš nic mezi. Tam nevidíš normální auto, jo, střední třídu. Tam vidíš buď ty úplně bohatý, úplně ty předražený. A nebo ty na opačném spektru. A nebo 50 let starý schnilý žigulík. No, také jsem tam měl takovou ladou, která měla vzadu místo podlahy 3 prkínka. A mezi prkínkama jsem viděl ubíhat silnici. To bylo prýma. A pokud slyšíte takový racho, tak to kolega Martin Duka tady dostává záchvat smíchu, protože, ano, my bavíme nejen sebe a nejen vás, posluchače, ale i tady Martina Dukáta. Tak pojďme dál. Počkej, ještě zůstaneme u těch technických, protože tady už tohle to jednou bylo, že vlastně to slovo povinný ručení, že nemají povinný ručení, pak teda, že ho nějak platil stát, pak, že to stát přestal platit a teďkon zase, že to teda jako není, že ho nemusí mít, nebo jak, já zase nevím. Zase jsem se, že ho teď už zase nově mít musí a musí si ho zjednat tady u nás. Ale na ukrajinský značky. Ano. No tak to je úplnej bizár. Výborný, viď. Tohle není možný nikde na světě, protože žádná pojišťovna nikde na světě ti nedá pojistku na auto cizích, poznávací značky cizího státu. Nedá. Jako, aspoň vidíš, jak máme výjimečné pojišťovací společnosti. To prostě není možný. No tak já se snad začnu schánět po ukrajinských SPZ-kách. Aby že mě to napadlo taky už včera. Že by mi bodly ukrajinský značky. Jo. Ale zase mě napadla taková katyřská myšlenka, kterou tedy nehodlám realizovat, ale jenom jako myšlenka, kdybychom v noci vyrazili do ulic a pozbírali Ukrajincům značky a hodili do koše, jo, tak oni by byli úplně vyřízeni, nemohli by jezdit, protože chápu, že nemůžou si dojet na Ukrajinu pro novou SPZ-ku, protože už by se sem nevrátili, museli být bojovat a to úplně nechtějí, že jo. A tady zase ukrajinskou SPZ-ku nedostanou, museli by to přihlásit na české čísla a tam už by museli mít technickou povinné ručení a všechno, co no, s tím souvisí. Se vyplatit, no. Ale řešení se přímo nabízí, Zdenku, protože tady u nás máme dostatek stanic technických kontrol. Ano. Proč nepřikázat, když už oni nemusí mít technickou prohlídku, proč u nás jim to nezařídit? Teď můžou si s tím ukrajinským autem dojít na jakoukoliv stanici STK a tam za mrzký peníz několik tisíc můžou tu technickou udělat. Otázka je, kolik těch aut se řekneš koupit. No, jsem úplně nechtěl říct. Hele, mohli by, ale to je zase o politický vůli a nevůli, jo. Víš, mě se vůbec celkově, co se jako týče pobytu Ukrajinců na území nejen u nás, ale celý Evropské unie, tak mně se hrozně líbí to, jak se k tomu postavil Viktor Orbán. Ten totiž prohlásil a zavedl, že jako uprchlíci jsou v Maďarsku uznání pouze lidé z těch oblastí na Ukrajině, kde probíhají nějaké ty vojenské operace, ty boje a tak dále. A ten zbytek, tam, kde v podstatě se jako relativně nic neděje, jo, nebo se nic neděje, jako se neválčí stabilně, tak lidi z těchto oblastí
že pozbývají jakéhokoliv nároku na azyl a že jako prostě hupajdá šupajdá. Já s tím naprosto souhlasím. A já vám řeknu proč. Proč? Protože Viktor Orbán je velice inteligentní člověk a on zná mezinárodní právo. A on zná obsah ženevských konvencí, které vlastně upravují to právo na azyl, kdo má právo a kdo má povinnosti a tak dále. Ano, ty jsi řekl, že to velice inteligentní člověk, souhlasím, ale současně se zařadil mezi takzvané dezoláty. A nemáš pocit, že se to vzájemně vylučuje? Ale no tak. Inteligence s dezolátem. Já už jsem to slyšel, jo. Že dezoláti jsou ti méně inteligentní se základním nebo vůbec žádným vzděláním. A ty pro vládní, ty uvědomění, ty pro evropští, to jsou vysokoškoláci a lidé uvědomělí. A já už jsem o tom myslím hovořil, ale mě to prostě tak trápí, tato myšlenka, že si ji musím říct znovu. Ale pokračuju. Dobře. Pan dezolát Orbán je na tapetě, tak pokračuju. Tak dezolát Orbán je tak dezolátní, že si přečetl ty čtyři, oni jsou čtyři, ženevské konvence. A v jedné z nich se právě dočetl, že pokud na území státu vypukl, řekněme, takový vojenský konflikt, který ale zasáhl pouze částečně území, tak ten stát má jako první povinnost postarat se o občany, své vlastní občany z těch postižených oblastí. A ostatní okolní státy na základě dobrovolnosti se k tomu mohou přidat. Ale těm okolním státům nevzniká žádná povinnost přijímat vlastně uprchlíky, pokud není ta země nebo na celém území té země neprobíhá válečný konflikt. Ono, tady se pan Orbán dostává trošku na tenký led, protože ono je potřeba si stanovit, co je to válečné území. Pokud můžeme považovat za válečné území oblast, kam sem tam dopadne nějaká bomba, což asi můžeme, tak potom, co si budeme povědat, i Lvov je válečné území, protože tam taky, ne často, ale sem tam něco dopadne. A tady to nevidím úplně jednoznačně, je to trošku ženevský zamyšlení. Konvence, tím teda nespochybňuji to, co říkáš. Ne, ženevský konvence říkají, že tam musí probíhat jako stálý, stabilní boje. Jo? To, že někde bouchne jednou za půl roku někde nějaký granát nebo tak, není žádný jako řekněme válečný stav. Válečný stav. To prostě to, jako se nám nikdo nezlobí. Poněkud rizikovější území. To je, no dobře, ale tak jako není to válečný stav, že jo, tady se to považuje jinak. Ty ženevské konvence to jasně definují a jasně popisujou, takže Orbán by něco takového neudělal bez toho, jo, takovýhle rozhodnutí, aniž by k tomu měl relevantní právní podklad, protože tak dezolátní určitě není. Pojďme si specifikovat, kdo a co je vlastně dezolát. Ježišmarie. Protože normálně v normální řeči jsme dezoláti my, co máme jiný názor, než má vláda a vládní koalice. Ale když se tak podíváme třeba na naši ekonomiku, na hospodářství, no řekni, není v dezolátním stavu. No je, co si budeme povídat. Úplně. No a kdo to způsobil? No. No. A kdo je tady dezolát potom? No. No. Tak není to úplně tak jednoznačný. Ale když už hovoříme o těch Ukrajincích, o těch autech, které se nám tady prohání bez technické a kdo ví bez čeho ještě, tak já mám pocit, že i já vidím tady světlo na konci tunelu, nebo přímo i prezident Zelenský možná, protože já nevím, jestli to víš, ale představ si, že Západ prý chce poslat drahé Ukrajince zpět, řekl prezident Zelenský. A já ho budu citovat, některé evropské země, které hostí ukrajinské uprchlíky, tak ve skutečnosti chtějí poslat muže domů, bojovat. A uvedli to soukromně, což prohlásil právě Vladimír Zelenský. V úterý na fóru Ukrajina 24, to se jmenovalo Nezávislost v Kyjevě, byl Zelenský dotázán tedy na nedávnou zprávu agentury Bloomberg, že několik zemí Evropské unie odmítlo požadavky Kyjeva na návrat mužů v bojovém věku. A podle Zelenského se na ní někteří západní vůdci prý také soukromně obrátili, aby poslal Ukrajince zpět, protože podporovat uprchlíky, kteří jsou pro hostitelské země jen zátěží, je velmi drahé.
Říkat to veřejně by bylo pro ně politicky nevhodné, řekl prezident Zelenský. Tak já v tom prohlášení prezidenta Zelenského vidím jakési světlo na konci tunelu, ovšem nedokážu si úplně představit, jak to chce ten prezident Zelenský dokázat, jak chce přinutit například Českou republiku, Polsko, ale i jiné státy k tomu, aby vraceli právě tyto uprchlíky. Ano, je jich tady hodně, jsou to muži v bojovém věku, kteří opravdu se nechtějí vrátit na tu Ukrajinu. Nemají ambice zemřít pro Vladimíra Zelenského. Co si myslíš, je nějaká šance, že by se tito muži mohli vydat? Protože tady se Česká republika, a nejenom Česká republika, dostává do obtížné situace. Když poslechnou Vladimíra Zelenského a pošlou tyto muže násilím, budou je deportovat na tu Ukrajinu, tak vlastně poruší jistým způsobem ženevské konvence. Mm-hmm. Ale když to neudělají, tak se strašně naštvou Zelenského. Mm-hmm. A co je teďka pro nás výhodnější, porušit konvence anebo naštvat Zelenského, který je tím světovým hrdinou momentálně? Mm, je tak, to tvoje. Tak oni by tím neporušili jenom konvence, oni by tím porušili i takzvaná lidská práva. Což je dneska teda úplně jako, když porušíš to, kdyby mohli, tak, a já myslím, že on ještě za to přijde třeba jako trest smrti, jo, kdyby to mohli rozdávat, jo, protože to, co udělali z lidských práv, to je něco úplně neuvěřitelného. Lidská práva jsou v dezolátním stavu. Ale totálně, ty jsou. Zase za to můžou ty dezoláti. Zase, ale neudělají to. Neudělají to, nepošlou násilně ty Ukrajince na bojovou linii na Ukrajinu, ani česká vláda, ani Poláci, nikdo to neudělá. Oni je budou podle mýho názoru motivovat jinak. Oni jim třeba dají peníze, aby je motivovali, aby šli bojovat. A nebo jim nebudou prodlužovat víza a pasy a doklady? To je druhá možnost. To nevím, protože Poláci už to zkoušeli, že? No dobře, ale ono, když jednou jim dali buď to ty statusy strpění, anebo ty azylový, že jo, víza, nebo já nevím, jak se to jmenuje, ale prostě poskytli jim azyl, tak oni už nemůžou s tím jako nějak moc hejbat. A už vůbec ne, že někomu, komu poskytli azyl, tak ho pošlou tam. Jo, to není prostě nějaká legální možnost, že by šlo je poslat prostě zpátky a hýbají do války. To asi nepůjde. Já s tebou v tomto souhlasím, to je pravda, já si to také myslím, že bude asi to lepší naštvat pana Zelenského. Víš, co já si myslím? Že oni, než ty Ukrajince, takže oni spíš budou tam posílat jako násil. A teď nemyslím jako lidi z České republiky, ale jako celkově, jo, prostě jako nás evropský domorodce. Jo. No doufejme, že máš pravdu. No i doufejme, že nemám pravdu, protože já jako rozhodně nikam jako rukovat nebudu. No počkej, víš, co řekl, jak by říkal kolega Vladimír, jejich prezident, tedy prezident Pavel, k obraně státu už nebude stačit pravidelná armáda. Tak, a teď si to přeber. Tak, protože co nám tím prezident chce říct, na co nás vlastně tímto připravuje. To, že armáda naše pravidelná nestačí vůbec na nic, tak to víme, to je všeobecně známá věc. Ale když tedy nebude stačit, tak co tedy bude stačit? Na co se máme připravit? Já myslím, že ve hře je buď mobilizace, anebo zavedení povinné branné povinnosti. Na což ale teda zase Česká republika nemá ani peníze, ani infrastrukturu, ani ochotníky, ani dobrovolníky. Jak to vidíš, co tím vlastně myslel, to vlastně pokračuje to, o čem jsi před chvíličkou hovořil? No tak v podstatě ty jsi na to odpověděl sám, no, že jo? No. Ale tohleto tady mě to spíš vede k té mobilizaci a já řeknu proč. Protože já jsem docela zděšený z toho zákona, kdy podle kterého může vojenská policie jako vtrhávat lidem do bytů a v podstatě má tedy jako větší pravomoc než soudy a tak, jo, tak to je úplně šílené. Počkej, to opravdu může? No pro jo. Taky jsem to slyšel, ale tuto informaci úplně nelze ověřit, jak se říká. No to je jedno, asi ověřím jako úplně přesně, jak to je, jo, protože jako ten zákon schválený byl, jo, to udělali v tichosti, že jo, přes léto, když jsou všichni na prázdninách, to je jasný, to schválili spoustu zase paskvilovin,
ale slyšel jsem, že prej by se to mělo týkat pouze lidí, kteří jsou jako v té armádě, jo? Ale to zase další vyvracej, takže já si tohle jako ještě vyzjistím. Ale možná, Zdenku, že nebude ani toto potřebovat, tyto černé scénáře, protože no, jestli o tom nevíš, tak nevím. Zelenský má plán. Také. A to plán na ukončení války, který chce představit ve Spojených státech amerických. Bum. Kdy? Tak a teď mluv. No, blíže nespecifikováno, ale asi co nejdřív, já bych řekl, že to je otázka několika dnů nebo možná týdnů. Ale co je na tom zajímavé, no, s čím může prezident Zelenský přijít s nějakým mírovým plánem? Buď to bude ten plán, o kterém už je známo vše, to znamená, aby Rusko okamžitě vyklidilo ta okupovaná v uvozovkách území, odevzdalo Krym, vydali Putina k mezinárodnímu soudu a tak dále, což je samozřejmě utopie, na to Rusko nemůže přistoupit, takže se nezmění vůbec nic, jenom to znovu zopakuje. A nebo za mne je ve hře druhá možnost, že si uvědomil, že tuhle válku nemůže vyhrát, což je dost pravděpodobné a možná nabídne nějaké ústupky. Jaké ústupky by to mohly být? Co ty myslíš? Nebo jak se na to díváš ty vůbec? No, tak já si myslím, že to stejně nedopadne jinak, než že nakonec stejně Ukrajina se zmenší, ty zabraný území, takzvaně zabraný území, buď to skončej jako součást Ruské federace, ale spíš se domnívám, že oni dostanou nějakou autonomii vlastní, jo, než že by se stali vysloveni jako tím ruským územím, a nevím. Každopádně Ukrajina se smrští, tím ta část toho územního dělení zhasne. No a potom Ukrajina, který vlastně nezbyde nic jiného než dluhy, protože to všechno, co tam bylo cenný, že jo, přístupy k moři a takhle, zemědělská půda, já nevím, prostě další a další věci, tak to už je rozebraný, anebo to zůstane právě na těch územích, které už nebudou spadat pod Ukrajinu. No a takže z Ukrajiny zbyde prostě vyrabovaný, vybrakovaný nic. Jo, teď to myslím po materiální a finanční stránce. No a připojí se k Evropské unii, vstoupí do NATO a v podstatě tím celý konflikt skončí. Tady by mě jenom potom... To je zajímavá predikce a opravdu jsi přesvědčen o tom, že s takovýmto plánem přijde prezident Zelenský. Co ten kluk má za lubem? Já si nemyslím, že s takovýmhle plánem přijde Zelenský, ale pokud se vyjádřil v tom smyslu, že pokud na tyhle mírový jednání nedorazí zástupci Ruska, tak nemá cenu vůbec jako nějaký tyhle ty mírový jednání organizovat. Ano. Tak si myslím, že už to začíná být jako vážný. Jo, a že tam ty ústupky prostě ze strany té Ukrajiny nebo ze strany toho Zelenského. Ale i ze strany západu. Ale i no tak jasně, že jo, tak víme. Já jsem už zachytil takové signály. A zase budu mluvit o mainstreamu, kdy nás začíná naše vláda a vládní představitelé tak trošku připravovat na to, že by Ukrajina mohla prohrát. Jo. Ano, dokonce i náš prezident, myslím, řekl, nebo ministr, už nevím přesně, ale bylo to samozřejmě ve zprávách na České televizi, že kdyby Ukrajina prohrála, tak by to bylo velice nepříjemné pro nás, pro Českou republiku, ať už po stránce prestiže, nebo po stránce ekonomické. Takže už mám takový pocit, že už jsme pomalu připravováni na eventualitu, že by ta Ukrajina teda nemusela dobít slavnostní Krym, a že by mohla i prohrát, což bylo do dnešního dne tabu, už se o tom začíná hovořit, tak možná, že tam je určitá souvislost s novým mírovým plánem prezidenta Zelenského. Hele, necháme se překvapit, uvidíme. Mimochodem na Krymu jako to taky hoří, jo, to ne, že ne. Já jsem o tom mluvil ve zprávách dneska, takže detaily nemusím k tomu jako vysvětlovat, nicméně jenom takovou řečnickou otázku. Vždyť paní Drábová přece vyvolává sláva Ukrajině a říká, nebo tvrdí, že Ukrajina vyhraje a Putin prohraje. Tak já teda nevím. Já si myslím, že tady je přáním otcem myšlenky. A ty víš naopak, kolik je hodin. Já ti to řeknu.
Máme téměř 4 minuty po 21. hodině. A to je čas, kdy se musíme rozloučit nejenom my dva, ale musíme se také rozloučit s posluchači. Takže vážení a milí posluchači, já se rozloučím s takovou okřídlenou větou, kterou občas používám po sexu. Vážení přátelé, to je ode mne pro dnešek úplně vše. Mějte se moc krásně, od mikrofonu vás zdraví Milan Zadělák a Zdeněk Chytra. Zdeňku, ahoj. Ahoj Milane, dobrou noc, vážení posluchači. Dobrou noc.